Ty jsi její otec asi jediný, kdo to může dokázat. To je vtip, to je velice špatný. Ty víš, že to není vtip. Jestli není, tak radši zavolám do blázince. Federico, já tě moc prosím. Řekni, aby se vrátila zpátky. Nemůžu ji nutit. Ale můžeš, ještě není plnoletá. Co to na mě chceš? Není to moje dcera. Co mi to tu vykládáš, Federico, prosím Jaké je její příjmení? Jaké je moje příjmení? Před zákonem není moje dcera. Nikdo neví, kdo je otec. Chápeš to? Kdybys chtěl, tak tohle můžeš vyřešit. Jak? Uznej ji. Cože? Uznej ji, Federico. Přihlaš se k ní. Zařiď, aby byla tvojí dcerou i podle zákona. Koukni, co mám. Něco ti nesu. Víno pro šelmičku. Já tě nechci podplatit. Vlastně ano. Přišla jsem tě o něco poprosit. Už nechci, aby mě tady bolelo. Pomoz mi odtud dostat Iva. Ale hlavně mi neříkej, že potřebuju čas. Ty víš, co děláš. Ale aspoň ulev mé bolesti, bolí to, i když dýchám. Ne, milý, nebij to. Víš, co si o tom myslím? Povídej. Je to důkazem toho, že jsi blázen. Proč uznat vlastní dceru je ta nejlogičtější věc? Já nemůžu. Proč? Tvoje matka by mě zabila. Tohle mi nepovídej, prosím tě. Vždycky, když něco chceš, neexistuje nic, co by tě mohlo zastavit. Ani nápad, nikdy. Řekl jsem, že ne. A hotovo. Čeho se tak bojíš, Federico? Skandálu? Vždyť už nejsi kandidát vůbec na nic. Odejdi, prosím tě, odejdi. Ty nemáš odvahu. Přesně o to jde. Jsi zbabělec. Vypadni! Uznatý. Co jste tak vyváděl? Šelmička mi dovolí loknout si mešního vína. Vy do sebe vždycky obrátíte dvě skleničky. Maximálně jednu. Ano? Chceš tam říct, že jsem ne, pijan? Ne, pijan ne, ale špiritus vám šmakuje. Čoli to zmlkni, ano? Dobře, dobře, už mlčím. Ale kdo vypil ty dvě láhve, co zbyly od Vánoc? Cokoliv dělám, je záležitost mezi mnou a šelmičkou. Nevstekejte se, otče, nevstekejte se. Vy víte, že vás zbožňuju. To je pravda, otče, milý vás zbožňuje. A je jedno, jestli jste pijan nebo ne. Cože? Píp. Zaslechla jsem zvoneček, nechala jsem mléko na sporáku, musím běžet. A teď, když jsme sami, tak mě pověz, proč jsem přišla. To je zpovědní tajemství. Tak len s tím mluv. Tak dobré. Poprosit šelmičku, aby mi zmírnil tu bolest. Nechci cítit to, co cítím. Jsi zamilovaná. Už nechci být zamilovaná. A nebudu. Co budeš dělat? Šelmička mi pomůže. Jak? Však uvidíte. Za pár dní už si nevzpomenu ani na blondiákovo jméno. Jakže se jmenuje Robert? Karlo? Taky pak Robert. Ivo. Tak co? Je něco nového s Ramonem? Já nevím, ano i ne. Co má být to ano i ne? Vysvětli mi to. To je složitý, teď dělají s Rokem nějaké experimenty. Slíbil mi, že se sejdeme. Jednou je to tak, podruhý zase jinak. Poslyš, víš, co si myslím? Co? Že už mě nemiluje. Co tě to napadá? Vždyť tě Ramon přímo hltá očima, to je vidět. Že mě hltá? To mě teda hltá, ale působil jako blázen. Ale... Kdo si vůbec myslí, že jsem? Jsem snad nějaká učitelka polibků? Víš, co ti povím? Už si dál nebudu nic nalhávat. Podívám se pravdě do očí bez obalu. A šmitec. A vdáš se, že jo? Koho bych si brala? Ramona? Ne, milánku. Mým osudem je navždy žít sama. Cože? Jaké pak sama? To je nesmysl, ne, ne. Ale ano, je to tak. Bohužel je to můj osud. Pohlídáš mi to chvilku? Hned přijdu. Ano, pohlídám ti to. Ach, ti muži. Ano, ti muži. Jsou hrozní a potřebují psychologa. A posudce.
Ten tvůj přítel je úžasný. Líbí se ti? Samozřejmě. Jsi nám zkusku. Myslíš si, že je to vtipné? Proč si nechce vzít Sokoru? Nechce si ji vzít? Kdo ji nechce? Ramon. Chce si ji vzít? Cože, chce si ji vzít? Nebo snad nechce? Ne, nechce. A víš proč? Protože je to zbabělec, proto. Ne, vím, že je zbabělec, ale vzít si ji chce, to vím. Sám se mi právě teď svěřil, se mnou podstupuje terapii, protože je ze všeho trošičku vyděšený, takže... Opravdu? Je ze ženění i ze Sokority, z obojího současně, proto u něj zkouším aplikovat terapii šoku v kontaktu se Sokoro. Myslím, že to dokážu, mělo by to klapnout. Bude to trvat dlouho? No, doufám, že ne. Chci říct, já vlastně nevím, měli jsme teprve první sezení, ale jedno ti zaručuju, že se zcela určitě ožení. Věřím ti, Roky. Jenom doufám, že se mu povede líp než mě. Věří se, no. Co? Mám pro tebe tu ošetřovatelku. Dobře. Pojď dál. Ošetřovatelka. Můžeš jí slepě důvěřovat. O tvoji matku se dobře postará, Federico. Dokonale. Poslouchej, ty idiote, chceš, aby ze mě moje matka stáhla kůži zaživa? Odvolej tu urážku. Dobře, odvolávám. Odvolej ji, švakře. Odvolávám tu urážku. Ale tohle snad nemyslíš vážně. Proč ne? Víš, co si pomyslí tvoje matka? Uvidí, že jejího syna motivuje láska a dovolí, aby se o ní ošetřovatelka starala. Ona není ošetřovatelka. Promiňte, pane. Řekněte své matce, že jste viděl můj titul. Jsem vystudovaná a potřebuji peníze. Nebude nic namítat. Vycvičil si ji velice dobře, švakře. A teď, neprosím tě, nech... s touhle okouzlující sestřičkou o samotě. A pojď sem. Bernardo, už se nemohu dočkat. Tak kdy budou výsledky té analýzy? Slíbili mi to na zítra. Říkal jsem, že budou hotové zítra. Už si vzpomínám, máš pravdu. Jsem tak hrozně netrpělivá. Není divu, madam. Opravdu si myslíte, že váš syn... To je těžké. Opravdu nevím, co si o tom mám myslet. To, co přesně vím, je, že mě chce nechat mimo rozhodování o domě a o firmě. O tom jsem ještě nikdy neslyšel. Kde jste to vzala, madam? Bernardo, ty jsi občas tak naivní jako batolátko. Madam... Myslíš si, že pořád jenom sedím v tomhle křesle? Pokaždé, když přijdu, tak v tom křesle sedíte, madam. Ano, to je pravda. Ovšem je spousta jiných příležitostí, kdy mě nevidíš ani ty, ani nikdo jiný. A tehdy se dozvím úplně všechno. I základy činštiny. Slibuji, že jednoho krásného dne ti své tajemství prozradím. Jaké tajemství? Řekla jsem jednoho dne. A teď odejdi, chci si jít lehnout. Vždycky si všechno necháte. Dobrou noc, Bernardo. Ach, bože. Zlatičko, přišla jsem ti dát pusu na dobrou noc. Čekala jsem na tebe. Hezky se vyspi a sladké sny. Tobě taky. Dobrou noc, holčičko. Počkej ještě. Ano? Pamatuješ, jak jsi mě nechala stokrát napsat, nesmím ve třídě mluvit? Ano. Myslíš, že mě to už nebude bolet,